Ty jsou ty očiska. Tohle, to co si říká. Musíš počkat. Nedávaj furt next. Stejně mám někde složila. Dobře. Teď tam stopujte někdy. Dej mi David ten čtvereček. Čtvereček to je taky obejít. Stačí to nemusí se ty nemáš klíče. Tam nemáš ani klíče. Víš, jak jsem to udělal? Já to vždycky jenom takhle obejdu. Já taky, ale víš, co jsem udělal? Já jsem to prošel ohněm, protože mám ty shieldy. Já jsem nemusel projít tam. Kam kdy tak si to stopni třeba. Next. Dobrá, tak dáme ne. Až byl u figur. Kde seš? Jsem se ztratila. Co to je? What? Jo, figury. Tady je Rush, jak se to stalo? A jo, no. A když tě chytí, jak pořád žiješ, ne? Jo, žiješ, ale... Ty to máš, že jsi vyšel z vodiček. Co se to dá? To, koukej. Počkej, já použiju to. Jo. Nebo třeba, nikam brkýde. Kdy to zabije? Nebo třeba, to nikdy nezabije. Brkýde. Nejdej next room. Ještě to nebaví. Stopni. Pojď. Co zapnu? A já nemám. Jo, že to comments this way. A teďka jsem koukej tady. Tome, tady jsou, koukej, Tome. Tady jsou ty pokoje. Kde? Tady. Co bylo na videu, koukej. Nevím, kde se. Tady. Tam na zpátky. A tam za skříní. Co děláš? Za skříň normálně. Tak a tam, tady je díra za tebe. Konci slot. Tak tam máš bludiště vždycky. Vidíš mě? Vidíš, Tome, pojď za mnou. Koukej, Tome, tady jsou ty dveře do těch pokojů. Tady. Čum? Tady jsou. Co se dostal? Můžeš dát lítání. Musíme otevřít. A otevřeme. Kde je fully? No a běž. Sem? No a tam zabuď a tam jsou. Tu budeš moc hrát backdoor díky tomu. Koupíme. To musíš mít 2 šperháky a ten klíč s kostrou. Umím to koupit? Tak si to dej, to si můžeš givnout. Dej ti to givnu, Tome. Kde mám věci? Nebo věci? Počkej, koukej. A ještě 2 šperháky a teďka to otevři. No to nejde. To ne, protože my hrajeme s admin panelem. No, tak jdeme dál. 4 stupni, nedávaj ty čtverčka. Jdeme dál do 85. Tome, už jsme tak daleko. Nožeš. Jo.
Tome, stůj. Tome, tady můžeme vidět, že vidíš to? Tome, koukej. Jo, počkej. Však je tady ta zahrada, jak jsi říkal, tam vzácné nůžky, tak to je. A koukej, Tome. To je ta zahrada. No a tady musí být nůžky. To najdi je, Tome. Vychoď dál, proč dál? Kámo, chci něco ukázat. Co? Já tam jdu. Ty jsi dál? Ne. Nechce. Najdi tady nůžky. Je to taky v té zahradě. Jo, tady jsou. Se víš, kde jsou? Ne, on to může být kde chce. Co tady jsou? Tak si spávne, přece. Ne. Kámo, si nedáš. Mám je. Sice nevím, že ale mám je. No, dokud tohle, pojď za mnou. Tohle. Kde seš? Tady se za tebou, kámo, co ty děláš? Pojď za mnou. A otevři to. A natáčí to hlavně. A víš tam. Jdem tam. Jo. Jsi zelenej? Jsi zelenej, protože jsem se sežral tu sodu. Proč já jsem šedej? Co to bude a dělej? Už to je tady. Co se to děje? Co se děje? Dret! Já se nemůžu hýbat. Moc kepíme. Ty voňo, to je těžký. Počkej na mě. To se strašně seká. Jo. Zvuk bude ve 100. To taky, aby se to schválně sekalo. To bude tady. Na jakou stranu? Tohle. Ještě ty 2 dveře. Dělej. Tohle tady jsou vrata, asi do floor 2. Tady. Tohle a pozor. Tohle jsme ve 100. To hlavně natáčej. A jejda. Teď co? A zdrhej. Váším se zdrhat. Pozor si tam. Kam? Zdrhej dopředu. Tady za mnou. A přikryť se. Tohle koukej, musíš hledat tady ty věcičky. Já mám jakou stranu. No to je jedno kam. Jak to světlo. Musíš hledat takové věcičky. To půjde do floor 2. Já vím, kde to je. Musím ty kdekoliv. Já taky vím. Co je? Postižená nebo co? Ty svítíš baterkou. No. Ne, ty stojíš. Nesvítí baterkou. Stojíš, nemůžeš stát. Ty budeš běhat jak blbec, ale nechci, aby ty dělala. Prostě vytáčí, hej kámo. Co ty děláš? Já chodím. Já to hledám. Musíš být přikrčený, chápeš to? V realitě už bys dávno umřel. To bys mohl natočit. Koukej, Tome, tady je padáček, vidíš to, počkej, čum. Koukej. A koukej, Tome, tady je figura, ty jsou dveře 101. Kde seš? Ty jsou dveře 101. Kde seš? Nikde, zaotevřel. Hej, to je půjď dolů. Co to je? To je rift, jak si ti říkal, co to je odmlka. A mám tohle vzít? No, a tam dáš věc, jako věc. Dej to. To už jsem dal. No, ale a jo, admin panel zrušuje ten rift. A stopni si to, máš to moc dlouhý. Můžeš tam najít to, ale... A já nevím, kde ten padač. Zdal schovat. Ty můžeš najít jednu... Nemůžu. A ani nemůžu sám poslat. Co ty googláš? Co to? Co? Fole. Ty čudě, Co to bylo? co to hledáš za blbosti? Říkal, než kde je jedna blbost. Taková. Spalnou šperhák. Nemůžeš. Můžu. Nesmíš.
Jak to nemůžu? Ty vole. To je to jedna blbost. Kdo ona je? Tome. Nevím. Nemáš i týr? Nemám. Otevři to. A jsme tady, Tome. Konečně to dohrám teďka. Dobrý. Teď co? A dělej. Teďka má ty číselka. Koukej, jak je to těžký. Čum na mě. Kamo. Nevím. Dobrý. Yes. Tak ty další. Natáčíš to. No. Musíš mít natáčíš to. To už je nesmysl. Počkej, ty nic neděj. Ty jsi to vylez. Sedu kouknu, jsem svůj. Tome, natočí to. A teď zdrháme. Co bys za mnou? Bys za mnou, Tome, vidíš mě? Jo. Běž nahoru. Tady a do výtahu. Pojď. Běž za mnou. A jedeme dolů. To je ten konec. Jsme to dohráli. Kolik je hodin? Můžeš ještě hodně. 20 minut. Tak zahraj si to. To super děláš. Takže krzíš. A co dělám já? Už já dělám... Počkej, teďka pojedeme dolů. Když začneš v tom výtahu, Tome, víš, jak začneš v tom výtahu, ve floor 2, tak to je stejný. Víš? Tady začneš. Jedeme už dolů do floor 2. Dohrali jsme to. Tak. Teďka jsme tam. Jak to můžeš stopnout? Nemůžeš ukončit. No to sice spavne v hotelu. Normálně ve floor 2. Tak to dáme na YouTube. Koukej, dejte